Jaya Jaya Sri Caitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Kripa Sudha Sarityasya Vishvam Aplavayantyapi Nicha Gaiva Sadabhati Tam Chaitanya Prabhum Bhaje Kripa Sudha of the nectar of the mercy. Sarit, river. Yasya, whose. Vishvam, the whole universe. Aplavayanti, inundating. Api, although. Nichaga eva, more inclined to the poor and fallen. Sada, always. Bhati is manifest. Tam, him. Chaitanya, Prabhum, Lord Sri Caitanya Mahaprabhu. Bhaje, I worship. Translation and purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada Ki Jai. I worship Lord Sri Caitanya Mahaprabhu, whose nectarian mercy flows like a great river, inundating the entire universe. Just as a river flows downstream, Lord Caitanya especially extends himself to the fallen. Překlad. Uctívám pána Šrí Čajtanu Mahaprabhua, jehož nektarová milost teče jako velká řeka a zaplavuje celý vesmír. Stejně jako řeka teče směrem dolů, je i pán Čajtana zvláště nakloněný poklesným. Purport. Narottam Das Thakur has sung Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Koramore. He prays for Lord Chaitanya's mercy because he is the mercy incarnation, having appeared especially to reclaim the fallen souls. The more fallen one is, the greater one's claim to the favor of Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu. One must only be very sincere and serious. Despite being contaminated by all the bad qualities of this Kali Yuga, if one surrenders unto the lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu, the Lord will surely and certainly deliver him. The best example is Jagai and Madai. In this age of Kali, practically everyone is like Jagai and Madai. But the Sankirtan movement, inaugurated by Lord Chaitanya Mahaprabhu, is still flowing like a great river, inundating the entire world, and thus the International Society for Krishna Consciousness is successfully claiming all fallen souls to free them from contamination. Význam. Šrila Narottam Das Thakur zpíval Shri Krishna Chaitanya Prabhu Daya Koramore. Modlí se o milost pána Chaitanya, který je inkarnací milosti a zjevil se zvláště proto, aby pozvedl pokleslé duše. Čím více je kdo pokleslý, tím větší má nárok na přízeň pána Šrí Čajtanya Mahaprabhua. Musí být jen velice upřímný a mít vážný zájem. Může být znečištěný všemi špatnými vlastnostmi této Kaliugy, ale pokud se odezdá lotosovým nohám Šrí Čajtanya Mahaprabhua, pán ho zcela jistě osvobodí. Nejlepším příkladem jsou Jagai a Madai. V tomto věku Kali je prakticky každý jako Jagai a Madai, ale Sankirtanové hnutí zavedené pánem Čajtanou Mahaprabhuem stále proudí jako velká řeka, která zaplavuje celý svět. A mezinárodní společnost pro vědomí Krišny
tak úspěšně pozvedá všechny pokleslé duše, aby je zbavila jejich znečištění. Hare Krishna. Hare Krishna. So, this verse of Chaitanya Charitamrita, first verse of 16th chapter of Adi Lila, starts a little bit different like other verses in Chaitanya Charitamrita. Tak tento verš, první verš 16. kapitoly z Chaitanya Charitamrity začíná poněkud jinak než většina veršů z Chaitanya Charitamrity. Usually, Krishna Das Kaviraj Goswami offers his obeisances like Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda, or maybe this second verse in the beginning. But this verse is a little bit different and is very significant for our life. Tak většinou Krishna Das Kaviraj Goswami na začátku těch kapitol tak zdává ty poklony těm áčárium v těch prvních verších, ale tady to je velice jako, je to jiný verš, který je velice důležitý pro naše životy. Yes, and it is explaining here that Lord Caitanya is mercy avatar. Je tady vysvětleno, že Pán Chaitanya je avatar milosti. And he overflooded all the universe by his mercy. A on zaplavil celý vesmír svojí milostí. Here is the word used aplavayanti, inundating. Tady je to slovo aplavayanti, neboli zaplavující. So I can hear you also have this word, plavati. In Slovenian there is also this word, and means to swim or to float. Také to znamená to slovo jako plavat nebo float, jako znášet se jako ve vodě. Is this the same meaning in Czech? Yeah. Yes. So this is aplavayanti. That it means that it doesn't float, but it's drowning in the mercy. To znamená jako, že ne, že float, to je jako to je jedno. Prostě, že se to jako přímo, to znamená jako, že se to doslova potápí do té milosti. Yes. So, but although all the universe is inundated by the Lord's mercy, here it is explained that the Lord is more inclined to the poor and fallen. Takže je vysvětleno, že Pán je více inklinován k těm ubohým a pokleslým. And it is significant that in Kali Yuga practically everyone is poor and fallen. A je významné, že v Kali Yuze prakticky každý je ubohý a pokleslý. Yes. And but those who don't consider them poor and fallen. Ale ti, kteří, ale oni se nepovažují, they don't consider themselves. Yes. Ale oni se nepovažují za ubohé a pokleslé. They put a barrier between themselves and Lord mercy. Staví před sebe a Pánovu milost bariéru. And even a curse of Advaitacharya. A dokonce i curse. Yes. Je prokletí toho Advaita-acháry. Yes, because he said to Lord Caitanya that he should give mercy to everyone. Protože on řekl Pánovi Chaitanovi, že by měl dávat milost každému. But not those who consider themselves great personalities. Ale ne těm, kteří se považují za velké osobnosti. Those who think themselves to be learned. Ti, kteří se považují za učené. And to be, yes, great brahmanas or scholars or whatever great. Nebo velkými brahmany či učenci, nebo čímkoliv velkým. So, if we consider ourselves poor and fallen, we are in a safe position. Pokud se považujeme za ubohé a pokleslé, tak jsme v bezpečné situaci. And here, as a topmost example of poor and fallen people who were receiver of Lord Chaitanya's mercy are Jagai and Madai. Tady ten nejvyšší příklad toho, jak ubohý a pokleslí dostali tu milost Chaitanya Mahaprabhu, tak je ten Jagai a Madai. And it is significant that those
two rascals were born in high Brahminic family. A je významné, že tito dva darebáci se narodili v té vznešené brahmanské rodině. And they became so fallen by bad association that they committed every type of sin. A oni tak poklesli vlivem té špatné společnosti, že pak dělali každý druh hříchu. Yes, they enjoyed killing and eating cows. Oni si jako užívali zabíjení ostatních a jezení krav. They raped women. Oni znásilňovali ženy. They robbed houses. Oni jako vykradávali domy. They were killing people. Oni zabíjeli lidi. And of course beating them up also. Také zmátili. And special enjoyment brought them to burn houses. A speciální radost jim dávalo vlastně zapalovat domy. With people inside. So they were extremely fallen people. Extrémně pokleslí lidé. And Lord Caitanya is extremely merciful. A pán Chaitanya je extrémně milostivý. He instructed Lord Nityananda and Advaitacharya to go everywhere and preach to people just to chant the holy name of the Lord. On pokynul Nityanandovi Prabhuvi a Srinivas Acharyovi. No, Haridas Thakur and Nityananda. Aby vlastně šířili tu slávu svatého jména. That everyone should chant the holy name. Že každý by měl zpívat svaté jméno. And they went through Navadvip and pleaded to everyone, please take the holy name of Krishna. A pak šli skrze Navadvip a každého prosili, prosím, zpívejte svaté jméno Krishny. And if people didn't want to say that holy name, Lord Nityananda, who is the original Sankarshan of the spiritual world, from whom different emanations and expansions of the Lord come. A když nechtěli vyslovit to svaté jméno, tak pán Nityananda Prabhu, který je původním Sankarshanem z duchovního světa, ze kterého emanují všechny ty vesmíry. All different incarnations. Všechny jako různé inkarnace. And from whom Mahavishnu comes also. A ze kterého také pochází Mahavishnu. And from whom all the universes come. A ze kterého všechny ty vesmíry pochází. And by whom everything is destroyed when he winds up everything, when he breathes in all the universes. A kým také všechno je zničeno, jakmile se nadechne, všechny ty vesmíry jsou zničeny. He himself, the most powerful personality there can be, he fell on his knees. On samotný, ta nejmocnější osoba, která může být, tak padl na kolena. And pleaded to these sinful rascals, please chant the holy name, take the holy name of Krishna. A prosil ty hříšné darebáky, prosím, přijměte svaté jméno Pána Krishny. And if people even now resisted, he was starting to rolling on the ground. Pokud lidé ještě stále odmítali, tak on se začal válet po zemi. Yes. And so we can see how merciful they are. And otherwise, in other incarnations, they would just kill. Tak můžeme vidět, jak oni vlastně milostiví jsou, protože jinak v jiných inkarnacích by je prostě zabili. But now they tried to change the consciousness of sinful people. Ale nyní oni se snažili změnit to vědomí těch hříšných lidí. And then they were roaming around the Navadvip, and they came to the strange scene. A pak chodili potom na Navadvipu a vytvářeli takové zajímavé dění. And they saw two drunken people
who were beating each other. Jo, oni viděli jaké zajímavé dění, viděli 2 opilce, kteří se mlátili. And they saw that they are drunken and they're really fallen. A viděl, že ty opilci jsou velice poklestlí. And they asked other people, who are they? A oni se ptali ostatních lidí, kdo jsou oni. And the other people explained to them that these are Jagai and Madai, the worst possible rascals there are in Navadvip. A oni jim vysvětlili, že tohle jsou Jagai a Madai, ti nejvíce možní darebáci, co můžou být tady v Navadvipu. And they are so powerful that even the government cannot do anything. A jsou tak mocní, že dokonce ani vláda s nimi nic nemůže udělat. And so police always avoided them, not to encounter them. Policie se jim vždycky vyhýbala, aby s nimi se nemusela stýkat. And then Lord Nityananda decided they must go to them. A pak pán Nityananda se rozhodl, že k nim musí přijít. And he went to these people and asked them, please take the holy name of Krishna. A šel za těmi lidmi a poprosil, prosím, přijměte své jméno pána Krišny. And they were so taken aback how it is possible that someone comes to us and ask us this crazy thing. A oni byli tak ohromeni z toho, že někdo k nám přijde a řekne nám takovou šílenou věc. That it took a little while that they could react to such audacity. Yes. A trošku to trvalo, než vlastně oni zareagovali na tuhletu věc. And then they started to shout, kill them, kill them. A pak začali křičet, zapte je, zapte je. And they were starting to run behind Haridas and Nityananda. A začali běžet za Nityanandou a Haridasem. And Haridas and Nityananda started to run away very quickly. Haridas s Nityanandou začali velice rychle utíkat pryč. And when they were running away, they were laughing and joking. A když utíkali, tak se jako vtipovali a smáli se. And Haridas said, now we will be killed. Haridas říkal, teďko budeme zabiti. And you're guilty of this crazy idea that you went to these two guys. A ty neseš vinu za ten šílený nápad, že jsi šel k těm 2 šíleným týpkům. And Nityananda said, why you are blaming me? A Nityananda říkal, proč mě obvinuješ? Lord Caitanya instructed us to go to the most fallen of all people in Navadvip. Pán Chaitanya nám dal pokyn, abychom šli za těma nejvíce poklestlýma v Navadvipu. And so I just follow his instruction. A já pouze jenom následuji jeho pokyn. If I wouldn't go to these two people, I would be destroyed by the Lord's anger. Pokud bych nešel za těmito lidmi, tak bych byl zničen tím pánovou hněvem. And but because I went to these people, now we will be killed by them. Ale protože jsem šel za těmi lidmi, tak nyní budeme zabiti jimi. And they were laughing and running away. Smáli se a utíkali. And because these two rascals, Jagai and Madai, were quite quick. A protože tito 2 darebáci Jagai a Madai byli docela rychlí. Jai Shishi Nitai Navadip Chandra ki jai. But because they were fat and intoxicated, they couldn't go very far by this pace. Ale protože byli obtloustlí a intoxikovaní, tak nemohli takhle běžet dlouho. So because they were enraged, they had to beat someone, so they beat each other. Protože ale byli už rozdivočelí, tak oni potřebovali někoho zmlátit a tak se začali mlátit mezi sebou. And people went and informed Lord Caitanya about this, and also when Nityananda and Haridas came back,
they told Lord Caitanya about these two rascals, and Lord Caitanya was very disgusted by them. Tak lidé šli informovat pána Chaitanya o tom, co se stalo, a i samotný Nityananda Prabhu a Haridas Thakur potom informovali pána Chaitanya, který potom z toho byl celý znechucený. And they even met after this Lord Caitanya, because sometimes in one time Lord Caitanya and his associates performed kirtan in the banks of the Ganges during the night. A jednou tak se také potkali s pánem Chaitanyou, kdy on vlastně prováděl s jeho společníky kirtan na břehu řeky Of the Ganges. Gangy. And not so far they were Jagai and Madai drinking. They had drinking party. Tak daleko od nich právě byli Jagai a Madhai, a kde pili jako alkohol, protože to měli takovou party. And they heard this kirtan of Lord Caitanya. A oni slyšeli ten kirtan pána Chaitanya. And they met the devotees, and they said to the Lord in their drunken state, nice kirtan to the Mother Chandi. Madhar Chandi. Chandi. This means Durga or Kali. Takže oni tam za nima šli a v tom jejich intoxikovaném opilém stavu, tak oni řekli jako, no, pěkný kirtan pro pan Durgu. Yes. Mother Chandi. Chandi. Yes. Mother. Pro matku Chandi. Yes. But Lord didn't react to them. He was quite disgusted by them. Ale pán ani nereagoval, on byl jimi docela znechucený. And so Lord Nityananda, some time later, and I will mention another thing. A pán Nityananda poté, jako zmíním jinou věc. When they first met Jagai and Madai, Nityananda and Haridas, they came back, and Lord Haridas Thakur complained to Advaitacharya. Takže oni, když poprvé pán Nityananda se Haridasem Thakurem poprvé potkali Jagai a Madhai, tak poté oni odešli a stěžovali se u Advaity Acharya. Yes, and he said this crazy Nityananda Prabhu he went to the most fallen drunken people, this Jagai and Madhai. Haridas Thakur si stěžoval, že tento nejvíce šílený Nityananda Prabhu tak šel za těma opilýma darebákama Jagai a Madhajem. And Advaitacharya said, it is no wonder drunkards love to associate with another drunkards. Tak ten Advaitacharya odpověděl, jako to nevadí, vlastně opilci se rádi združují s jinými opilcami. Yes, because Lord Nityananda is always drunk by the love of God. He wants to associate with another drunkard. Protože pán Nityananda je neustále opilý láskou k Bohu, tak se chce združovat s jinými opilci. And I will tell you, because Nityananda glanced favorably upon them, they will be very soon in our association. A já ti povím, protože pán Nityananda se na ně takhle milostivě pohlédl, tak oni budou velice brzy v naší společnosti. Yes, and it was true. Lord Nityananda went some days later, he was walking through Navadvip, and he saw again these two people. A skutečně se tak stalo. Pán Nityananda pár dní poté tak šel skrze Navadvip a znovu potkal tyto dva lidi. And he went again to them and asked them, please chant the holy name of Krishna. Krishna is your mother, Krishna is your father, Krishna is your wealth. Please chant the holy name of Krishna. A on za nimi znovu šel a poprosil, prosím, zpívejte svaté jméno Pána Krišny. Krishna je tvoje matka, Krishna je tvůj otec, Krishna je tvoje bohatství. Prosím, zpívejte svaté jméno Pána Krišny. And they were so enraged because of this audacity of Nityananda, that Madai grabbed a pot of wine and broke it on the head of Nityananda. A oni se takto rozčílili na pánu Nityanandu za to, co jako řekl, že vlastně vzali flašku a
they broke it through. Yes. A oni mu to rozbili o hlavu, tu flašku. And the blood gushed from the head of Nityananda. A krev tekla z hlavy pána Nityanandy. And people who saw this, they went running to inform Lord Caitanya. A lidé, kteří to viděli, tak běželi informovat pána Chaitanu. But Nityananda wasn't deterred by this breaking the pot on his head, and he still was pleading, please take the holy name of Krishna, you'll be saved. Ale pána Nityanandu tohoto nějak jako nerozrušilo a stále prosil, prosím, přijměte se to jméno pána Krishna, budete zachráněni. And Madai was even more furious and wanted to grab another pot. A Madai byl ještě více rozčilený a chtěl vzít další hrnec. And then the guy said to Madai, no, stop, don't do this. You can see this Avaduta is a real saint. What would you achieve if you kill a saint? A Jagai ho zastavil, ne, to nedělej, se podívej, on je opravdu Avaduta, skutečný světec, to, čeho bys dosáhnul, kdybys udělal to samé. And then at that time Lord Caitanya came to the spot. Jo, kdybys ho zabil a v tu chvíli tak pán Chaitanya Mahaprabhu tak přišel na to místo. And when he saw Lord Nityananda completely covered in blood, he became extremely angry. A když viděl pána Nityanandu plně jako pokrytého tou krví, tak se extrémně rozlobil. And he immediately called his Sudarshan chakra. On okamžitě přivolal svou Sudarshana čakru. And he wanted to destroy them. A chtěl je zničit. And Jagai and Madai, who saw Lord Caitanya with chakra in his hand, A Jagai a Madai, když viděli pána Chaitanu s čakrou v jeho ruce, they saw him as personified death. tak ho viděli jako zosobněnou smrt. And Lord Krishna explains in Bhagavad-gita, in 10th chapter of Bhagavad-gita, Mrityu sarvaharashchaham, I am the all destroying death. A Krishna vysvětluje v Bhagavad-gítě, že já jsem ta všepohlcující smrt. Yes, I eat everything. Já všechno jako pozřívám. So, yes, so Lord Caitanya became like this, like death personified. Tak pán Chaitanya se takhle jako zjevil, jako zosobněná smrt. And then they became completely frightened, Jagai and Madai. A poté Jagai a Madai byli z toho úplně jako velice se báli. But Nityananda asked Lord Caitanya, please, my Lord, don't kill them. Ale pán Nityananda poprosil pánu Chaitanu, můj drahý pane, prosím, nezabíjej je. They didn't do much harm to me. Oni mi příliš neublížili. But you know, Jagai saved my life. A ve skutečnosti Jagai mi zachránil život. He said to Madai not to hurt me again. On řekl Madajovi, ať už mi neubližuje. And when Lord Caitanya heard that Jagai did this service to Lord Nityananda, he was extremely happy. A když pán Chaitanya zaslechl, že Jagai vlastně udělal tu službu pro Nityanandu, tak byl extrémně šťastný. He embraced Jagai and said, "You saved my Nityananda," On objel Jagaya a řekl mu, ty jsi zachránil mého Nityanandu. and gave him pure prema bhakti. Dal mu čistou prema bhakti. And when then Jagai fell on his knees and starting to cry in complete ecstasy of prema bhakti. A poté Jagai spadl na svá kolena a začal naprosto jako plakat v té prema bhakti. And when Madai saw that Jagai is in complete ecstasy, he also fell to Lord Caitanya and asked him, please give
Prema Bhakti also to me. Please have also me. Madai viděl, že Jagaya je v té naprosté extázi a tak také spadl na kolena a prosil, prosím, pane Chaitanya, dej mi také tu Prema Bhakti. And he said, and the Lord Caitanya said, no. A pan Chaitanya řekl, ne. You hurt my devotee. Ty jsi zranil mého oddaného. But Madai protested. He said, we are like one body, Jagaya and me. A Madai protestoval, my jsme jako jedno tělo s Jagayem. Whatever I performed, he performed. Cokoliv já jsem dělal, on také dělal. If I killed, he killed. Pokud já zabil, on také zabil. And if he ate meat, I ate meat. A on pokud jedl maso, tak já jsem také jedl maso. If he raped, I raped. Pokud on znásilňoval, já také znásilňoval. So if he received Prema Bhakti, I should also receive Prema Bhakti. Pokud on získal Prema Bhakti, tak já bych také měl získat Prema Bhakti. But Lord Caitanya didn't agree. He said, you wanted to kill my devotee, but Madai saved his life. Ale pan Chaitanya protestoval, ty si chtěl zabít mého oddaného, ale Jagaya ho zachránil. Only if Nityananda Prabhu excuses you and embrace you, and then I will accept you. Pouze pokud pán Nityananda Prabhu ti odpustí a obejme tě, tak já ti taky odpustím. So he went to Nityananda Prabhu and fell at his feet and asked him forgiveness. Tak on šel za pánem Nityanandou a padl u jeho nohou a prosil ho o odpuštění. He was washing his feet by his tears. On smíval jeho nohy, jeho slzy. And Lord Nityananda just lifted him and embraced him. A pán Nityananda ho pozvedl a obejmul. And said that you performed no harm, don't worry. A ujistil, že neudělal žádnou škodu, neboj se. So at this time he was also accepted by Lord Caitanya. A v tu chvíli tak byl také přijat pánem Chaitanyou. And they all went back with Jagaya and Madai together. A oni se všichni společně s Jagayem a Madajem vrátili zpátky. And he explained to everyone that now Jagaya and Madai are not sinners anymore. A každému vysvětlil, že už Jagaya a Madaj nejsou dále hříšníky. That no one should look upon them as sinners. Že nikdo by se na něm neměl dívat jako na hříšníky. And he performed kirtan. And in this kirtan, he suddenly became, the Lord Caitanya suddenly became completely black. A on vykonával kirtan a v tom kirtanu tak pán Chaitanya z ničeho nic se stal kompletně černým. And he asked Advaitacharya, what do you see? A zeptal se Advaita Acharya, co vidíš? And Advaita said, I see that you have turned to Lord Shyamasundar. A Advaita odpověděl, že já vidím, že ty se změnil na pána Shyamasundara. And then Lord Caitanya said, Kirtan, Kirtan. A poté pan Chaitanya řekl, Kirtan, Kirtan. And he again turned to the golden complexion of Srimati Radharani. A znovu přijal tu zlatou barvu proti Srimati Radharani. And he explained that this blackness, these were the sins of Jagaya and Madai. On vysvětlil, že ta černota, to byly hříchy Jagaya a Madaya. And these sins will go to those. Hare Krishna. A ty hříchy tak budou k těm, Do you know where? who will blaspheme devotees. Yes. So these grievous sins, unlimited sins that Chitragupta, the writer of Yamaraj,
and his team were on the verge of nervous breakdown because they couldn't keep up with all these sins. To nekonečné množství těch činů hříšných, co udělali, kdy Chitragupta s těma jeho jako společníkama, tak měli z toho naprostý zkrat psychický, že to nemohli dát dohromady všechno. These all sins will go to those who blaspheme the devotees. Tak ty všechny hříchy půjdou na ty, kteří pomluvají oddané. So we should know how deadly are offenses against the devotees. Tak my bychom měli chápat, jak smrtící jsou pomluvy oddaných. Yes, all the sins of Jagai and Madai will come upon us. Jagai a Madai půjdou na nás. Yes, this is serious thing. To je velice vážná věc. Yes, and we can see that Jagai and Madai, although they were born in high Brahmanic family, they became such rascals because of bad association. A my můžeme také vidět, že Jagai a Madai, kteří se narodili do velice vznešené brahmanské rodiny, tak poklesli kvůli té špatné společnosti. So it is extremely important to keep proper association. Tak je extrémně důležité udržovat dobrou, správnou společnost. It is said that birds of the same feather flock together. Je řečeno, že ptáci stejného peří se spolu jako sdružují. And therefore it is not enough that we just avoid the association of materialistic people. A nestačí pouze, abychom se zřekli společnosti materialistických lidí. Of course, this is completely necessary. Samozřejmě tohle je naprosto důležité. If we associate with materialists, we will, even if we are devotees, we will think that they have some sense in their way of life. There is some sense in their way of life. Když si jich nevzdáme v společnosti, tak budeme se s nimi udržovat jako oddaní a budeme si stále myslet, no oni mají nějaký jako ten smysl života. They may do some things that we don't do, for example, eating meat and drinking and so on. Oni dělají nějaké věci, co my neděláme, třeba jí maso nebo pijí. But they are good people, and I can also live like them. I shouldn't be fanatic. Ale jsou to stále dobří lidé a také bych mohl žít třeba jako oni, neměl bych být fanatik. It's just normal life. To je normální život. And I follow my regulative principles, but I can have normal life and go to vacations and go there and cultivate their values in life. We may not think like this, but subconsciously we follow this way of living. Že já dodržuji ale principy, ale budu jako žít jako ten normální život, pojedu třeba na dovolenou a tak. A my třeba tak ani nemusíme uvažovat, ale podvědomě to takhle je, že my přijímáme ty jejich hodnoty života. Yes, and we don't even realize it. A my si to ani neuvědomujeme. But not just that the association of materialists is very detrimental for our spiritual life. A nejenom, že ta společnost těch materialistických lidí tak je velice jako zničující pro náš duchovní život. According to Bhakti-yoga Thakur, the association of not sincere devotees is even worse. Podle Bhakti-yoga Thakura také společnost těch neúplně upřímných oddaných je ještě horší. Yes. Why? Proč? You have an idea? Because we just think it's okay, we can do it too. Yes. Protože to si myslíme, že to je prostě v pohodě a můžeme takhle dělat jako hlavně. Yes, he's a devotee or she is a devotee, no problem. Ano, on je oddaný nebo ona je oddaná, není problém. No.
I shouldn't be a fanatic. Neměl být fanatik. We can hear many times this idea. We shouldn't be a fanatic. If someone is sincere. Mnohokrát, že nechci být fanatik, jako když někdo je upřímný, tak Once I distributed prasadam in Ljubljana in temple after Sunday feast. jednou jsem rozdával prasádam in temple, Yes, v templu Ljubljana, yes. po Sunday feastu, And it was Ekadashi. a bylo Ekadashi. And there was a line of devotees waiting to get prasad. Tam byla ta jako lajna oddaných, kteří čekali na prasádam. And there in the line, one devotee asked another devotee, should we go to have pizza? A v té lajně tak jeden oddaný se ptal druhého oddaného, nepůjdeme na pizzu? And he said, but today's Ekadashi. A říkal, dneska je Ekadashi. And he said, you shouldn't be such a fanatic. Yeah, so this we can hear many times, Tohle můžeme mnohokrát slyšet. Especially by those who are not sincere. Zvláště těmi, kteří nejsou upřímní. And of course we shouldn't blaspheme also these devotees. Samozřejmě neměli bychom pomlouvat ani tyto oddané. And we shouldn't have bad feelings towards them. A neměli bychom mít špatné pocity vůči nim. Because nothing good can come from bad. Nic dobrého nemůže vzejít ze špatného. Yes, so we should be merciful and try to help in every possible way we can. To bychom měli být milostiví a pokoušet se jim pomoct jakýmkoliv způsobem. But if we cannot help them in any way, we shouldn't criticize them. A pokud jim nemůžeme nějak pomoct, tak bychom je neměli kritizovat. But we can help them at least in the way that we can avoid their association. A můžeme jim aspoň pomoct tím způsobem, že se vyhneme jejich společnosti. Yes. And here in the purport, Prabhupada says that he says that the more fallen one is, the greater one's claim to the favor of Lord Caitanya Mahaprabhu. Tady je ve významu vysvětleno, že čím více je kdo pokleslý, tím větší má nárok na přízeň Pána Šri Caitanya Mahaprabhu. One must only be very sincere and serious. Musí být jen velice upřímný a mít vážný zájem. Yes, this is the only condition. To je jediná podmínka. To be very sincere and serious. Být velice upřímný a vážný v tom zájmu. Then we can receive mercy. Pak můžeme získat milost. Otherwise, we will never receive mercy. Jinak my nikdy neobdržíme milost. Yes, because people very often they count on mercy, but they don't want to be serious and sincere. Protože lidé jako they want mercy. Yes, Oni chtějí milost, ale nechtějí být jako upřímní. And even they don't have pure idea what kind of mercy they want. A dokonce ani nemají jasné tušení toho, jaký druh milosti chtějí. For example, they may say, I want to go back home, back to Godhead. Například oni můžou říct, já chci jít zpátky domů, zpátky k Bohu. But this is just a phrase learned in the process. A to je jenom ta fráze, kterou se naučili v tom procesu. What does this really mean is I want to enjoy. Co to skutečně znamená, že já si chci užívat. So, isn't it? Není to tak? And it really means I want to go to heaven. A skutečně to znamená, já chci do nebe. But he uses just another word for what he considers heaven. Ale používá pouze jenom jiná slova pro to, co on považuje za nebe. But the Lord cannot be fooled in the heart. Ale Pán, který ví v srdci, tak nemůže být podveden. Yes. So if you will cultivate this desire for enjoyment,
even in this so-called spiritual world, we can end up in heaven if we are pious. Takže když budeme zbožní a budeme kultivovat vlastně toto pojetí nebe jako duchovního světa, tak můžeme skončit na nebesích. Yes. And we can come again back to earthly planet, and or even then what happened? What can happen if we come back from heaven? A poté my se vrátíme zpátky na zemské planety, jako sem, a pak to se může stát, když takhle... It's explained by Vishwanath Chakravarti Thakur that because in heaven there is so much enjoyment. Tak aby se to Vishwanathem Chakravartim Thakurem, že protože na nebesích jsou takové požitky, so we become attached to sense enjoyment. tak my se ještě více připoutáme k těm smyslovým požitkům. Of the highest level. Těch vyšších úrovní. So we want to enjoy here also, Tak my like this. užívat také tady tímto způsobem. But it is not possible. Ale není to možné. And then we start to sin, to enjoy as much as we can. A pak začneme hřešit, abychom si mohli užívat co nejvíce, to je možné. And then we go to hell. Takhle. And so we are like on a pendulum, once in hell, once in heaven, and go back and forth. A jsme jako na té, jak to říct, prostě kivadlu, kdy jednou jako na nebesích, jednou v pekle a tak furt dokola. And we can never go out of this vicious circle. A my nikdy nemůžeme odejít z tohoto jako zamotaného kruhu. So the solution is revealed here by Prabhupada. To řešení je tady odhaleno Prabhupádou. We should be very sincere and serious. Měli bychom být velice upřímní a vážní. So according to be very sincere and serious, Takže according to achieve this, dosáhli to be této very serious and sincere, a vážnosti, we should associate with such devotees tak bychom se měli združovat s takovými oddanými and not with others. a ne s ostatními. Yes, this is important to understand. We should seek such devotees. We should pray to be in the association of such devotees. To je důležité pochopit. Měli bychom hledat takové oddané a modlit se o takovou společnost. And pray to find association of such devotees. A modlit se o to získat takovou společnost takových oddaných. Yes, and to be of course very respectful to all devotees and all living entities, in fact. A také samozřejmě být velice úctivý ke všem oddaným a ve skutečnosti ke všem živým bytostem. Yes, not to criticize anyone. Nekritizovat nikoho. Not even materialists. Ne ani materialisty. Yes. Hare Krishna. Is there any questions or comments? Or doubts? Yeah. For example, it is very common that, for example, if you live with other people, sometimes someone makes something not good, and for example, you are explaining to other that because of him you couldn't do this, and it may sound like you criticize him a little bit. So is this criticizing or just some normal talk, like because you have to say what he has done, and you know, when authority, for example, says how it happened, you have to say about him. Yes. We try to avoid criticism in any way. Tak já jsem se ptal tu otázku, že když je to takhle v té společnosti a takhle také snadný, jako někomu něco říct, že třeba udělal špatně, nebo tak, protože někdo se vás zeptá, nebo takhle. A ptal jsem se, jestli to je kritizování, a on říká, že každé kritizování je špatné. And if possible at all not to mention the faults of others, then we shouldn't mention the faults of others. Pokud to jde,
tak bychom nikdy neměli zmiňovat ty chyby ostatních. Yes. We can explain, but for example, if I give example from Shastra, there was this Gopal Chapal who put these different items for worship, disgusting items for worship Durga at the threshold of Shiva's Thakur. Jako například v Šástře je ten příběh, jak Gopal Chapal, yes. Chapal, tak vlastně před tomu Shiva Thakur dal ty věci na uctívání Durgy. Meat and wine and disgusting things. Maso, víno a nějaké nechutné věci. And people saw this in front of the door of Shiva's Thakur. A lidé to viděli před dveřmi Shiva Thakura. And they asked Shiva's Thakur from where this came. A oni se ptali Shiva Thakura, odkud se to vzalo. And he said, yes, this is what we do all night. A Shiva Thakur říká, ano, to je, co my děláme každou noc. And because they knew Shiva Thakur that he's so pure, they didn't believe him, and they just cleaned his place. A protože oni viděli, že Shiva Thakur je tak čistý, tak oni mu nevěřili a pro sebe neuklidili. So he didn't try to defend himself. Tak jsem nepokoušel sám sebe obhajovat. This is very important to understand. Důležité pochopit. We shouldn't defend ourselves. Neměli bychom se obhajovat. Because many times we will find ourselves in the situation that we should defend ourselves. Protože mnohokrát se ocitneme v situaci, kdy si myslíme, že bychom se měli nějak obhájit. But this is a normal material reaction to defend. Ale to je normální hmotná reakce, bránit se. Eating, sleeping, mating and defending. Jezení, spaní, rozmnožování a bránění se. So usually the normal reaction is just to defend. Takže většinou normální reakce je se bránit. But we should adopt other thing. We shouldn't defend. A měli bychom přijmout jiný jinou věc. This is very difficult exercise, spiritual exercise. Je velice obtížné praktikovat jakožto duchovní činnost. And if we practice this, we will advance spiritually very quickly. Ale když tohle budeme praktikovat, tak velice rychle budeme dělat duchovní pokrok. Because what we defend is our reputation. Protože to, co my bráníme nebo hájíme, tak je naše nějaká reputace. And basically our false ego. A ve skutečnosti je naše falešné ego. And so if we don't defend, this is extremely difficult in the beginning at least. Pokud se nebráníme, tak to je hlavně na začátku extrémně obtížné. But we should at least try. A měli by se aspoň pokusit. And definitely not give blame to others. A definitivně neobvinovat ostatní. Yes, because people are usually inclined to blame others also for the faults they have. Protože lidé mají ve zvyku jako obvinovat ostatní za to, že mají špatný den. Not just for what they really did, but also for the things you committed. Tak nejen za věci, které oni třeba udělali, ale které my udělali. Yes, so don't defend. Tak se nebraňte. But if this is extremely needed for the service that we explain something, we can, but very moderately and with great reservation and not willing to criticize. Ale pokud je extrémně důležité pro službu nějakým způsobem vysvětlit tu situaci, tak bychom to měli udělat opravdu mírně a jako takovým způsobem, abychom vůbec jako neháněli. Yes. Hare Krishna. Hare Krishna. Anything else? Yes. May I ask? We said that we should avoid association of non-devotees. And Yeah.
there is a technique that we should, because we need to get their association maybe in the work. So not to take their association, to give them. And I've in the work, I've got few colleagues. They are mainly women, and they quarrel in between each other many times, and they say the bad thing about each other and stuff. And I'm just thinking about it, how can I give them the good association if I'm there, just what to do. So I'm trying to help them just to get above it. Is it for me the good thing to do, or what should I do? Tak ohledně toho, jak se máme vyhnout do společnosti, když jako neoddaných, tak například třeba v mé situaci, já chodím do práce, kde jsou ty neoddaní a oni se tam často mezi sebou třeba ty ženy jako hádají a potom na sebe říkají špatné věci, tak co můžu já udělat dobrého pro to, abych ji nějakým způsobem pozvedla. Já se třeba snažím je jako nadzvednout na tu situaci a co můžu třeba udělat jako lepší, aby udělám to správně. Most important thing, of course, is never to get involved in this criticizing. Nejdůležitější ze všeho, nikdy se nezapojit do toho kritizování. Because if you are in their association, they will try to take you in. Protože pokud si v jejich společnosti, tak se tě pokusí stáhnout do toho. This is natural. To je přirozené. And if it is in your capacity or ability to help them to take another outlook, then of course you can try and help them in this way. A pokud je v té schopnosti, kapacitě, tak nějakým způsobem jim dáte jiný náhled na tu situaci, tak to samozřejmě je dobrý udělat. But if you see that you cannot influence them, that you're not successful in your endeavors, Ale pokud vidíš, že je nemůžeš ovlivnit a že jsi neúspěšná jako v tom snažení, then you should just avoid everything and maybe even if it is possible go out of their association when this is happening. Tak bys měla jenom tak všemu se vyhnout a nejlépe odejít z jejich společnosti, pokud to jde. Of course, that can mean that we are out all the time. Especially if we share. To může znamenat, že jsme pořád pryč. What? I just corrected the translation. Oh yes. Hare Krishna. Hare Krishna. So, yes, Bhaktivinoda Thakur explained that we should associate with other people, if, for example, for business or anything like this. Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že bychom, když se sdružujeme takhle s těma jako jinýma lidma kvůli biznesu nebo tak, that our relationships should be strictly business. Tak ty naše vztahy by měly být jenom striktně ohledně biznesu. Yes, and not to be close with materialists in any way. A nebýt k ním jako tak blízko v tom důvěrném styku s tím materialisty. Of course, if they would like to know about Krishna consciousness or about your way of life or about something higher than they live, then we can help them, of course, and give them our association. But otherwise, it's just waste of energy and time, and influences our consciousness. Takže samozřejmě, pokud se zajímají o vědomí Krishny nebo ten náš způsob života, tak jim o tom povíme takhle, ale jinak ne, protože to je velice kontaminující pro to naše vědomí. Yes. So we should try to avoid completely such association if possible. Takže bychom se měli plně pokusit vyhnout se té společnosti, pokud to je možné. Yes, especially if we have no power to influence them. Zvláště, když nemáme žádnou moc je ovlivnit. Is that okay? Hare Krishna. Hare Krishna.
Shri Prabhupada ki jai, Gaur Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Pramanandi Hari.